Dobrý den, Dobrý den. vítejte v dnešních zprávách. Vlastně to nejsou zprávy, ale je to sport právy a uvidíte soutěž s Bakuganami, že ano? S Beybladama. Jo, s Beybladama, soráč. No a tak se na to koukneme, jak to probíhá. První závodník, tady Michal Břečka. Budu krále. Ano, má Kinga. Já, Iveta Břečková, budu mít, já nevím, tak třeba Budgerigger, to je Andulka, to je jedno. No prostě Budgerigger a King. Takže jdeme se na to podívat. Takže se jdeme na to kouknout. Kde mám roztočovátko? Patik. Kde je můj King? Teda Budgerigger. Jej. Jujky. Hledí radši mýho Budgeriggera. Počkej, já si to nadám. To je Budgerigger? Jo, Budgerigger. Ne. Jo. Tak asi jo. Tak, jdeme do toho. Teď to uvidíte. Schválně, kdo vyhraje? 3, 2, 1, 3. Budgerigger. King. Sledujte pořádně, protože se neví, kdo přesně vyhraje. Vidíte to i zde v zrcadle? Ano? Je to tam dvakrát. No, dej v zrcadle. A kdo? A teď kdo chce vyhrát? Fandíte komu, kdo chce. Buď Budgeriggerovi, anebo Kingovi. Hele, neřešte to. Michal Břečka je blbě postižený, takže to neřeš. Ne, Má blbé keci. Ne. Takže sledujte, ale určitě vyhraje Budgerigger. Ne, I když Budgerigger teď kolabuje. Budgerigger, bojuj. Nebude, já mám super roztočovátko, vidíte? Ježíš, tak to neřeš. Jak říkám, blbě postižený. Ne, ona je postižená. Já umím všechno. Hele, radši pozoruj svého Budgeriggera. To není Budgerigger, ale King. Já vím. Ne! Budgerigger, ne! A bohužel Budgerigger zahynula. Přímnou soustrast. A král vyhrál. Chcete vidět krále? To je král Beybladu. Budgerigger bude zápas.